Tak dobrý den, vážení přátelé. Dobrý den a všichni vás tady vítám. Vidím, že mě asi vidíte, ale přesto se zeptám, jestli mě vidíte, slyšíte a jestli vidíte prezentaci. Jestli vidíte obrázky, které promítám s textem. Takže už jojo, výborně. Tak moc děkuji za zpětnou vazbu. Já vás takže ještě jednou vás tady vítám. Vítám vás moc, protože jsem rád, že máte zájem o informace ze světa Skyway, o všechno nový, o to, jak se to vyvíjí, protože já dneska budu mluvit právě o tom, co to znamená nezájem nebo co to znamená neinformovanost. Já jsem se s tím tento týden setkal, byl jsem z toho tak trošku rozčarovaný. Upřímně řeknu, že prostě velmi často se setkávám, nebo mi volají investoři, kteří nic nevědí, nicméně se nechají jakoby poinformovat, nebo prostě snažím se jim během toho telefonního rozhovoru aspoň něco základního, zásadního říct, takový ty nejzásadnější novinky. Nicméně, tak to je jedna vrsta, tak oni děkujou, já je pak zařadím do nějaké skupiny messengerový nebo WhatsAppový nebo podobně, a oni pak dostávají pravidelné informace a tak mi za to děkujou. To musím říct, že opravdu za to jsem moc rád, že mám takovouhle zpětnou vazbu, protože to je taky velmi, velmi častý případ, když prostě investoři zainvestují, protože mají informace. Mimochodem, já mám, a už jsem to říkal, myslím, minule, jsem si udělal takovou čerstvou statistiku, z které vyplývá, že nový investor investuje investuje ze 23%. Zbylých 27%, teda pardon, o 77%, říkám to dobře, dobře jsem to spočítal, snad jo, 77% investorů investuje, potom následně a to investuje proto, že mají informace. Protože ti, co informace nemají, tak prostě neinvestují. A jestliže nás tady je, já bych to neměl, už jsem na to byl kritizovaný, říkat, kolik nás je prostě několik mnoho tisíc v České republice, a jestliže třeba ty WhatsAppové skupiny, co já posílám informace, tak mají řádově desítky sledovatelů. No, na Facebooku je to trošičku lepší, tam jsou to stovky, ale přesto to nejsou tisíce, takže tady je prostě obrovská, obrovská masa investorů, omlouvám za to slovo masa, to se opravdu omlouvám, prostě obrovské množství investorů, kteří nemají informace. A já vím a jsem přesvědčen o tom, a vyplývá to i z té statistiky, že kdyby měli všichni, nebo alespoň 80% informace, kdyby se všichni zajímali, kdyby prostě se, no to je tak jako jednoduché, máme konference, máme webináře, máme ty WhatsAppové skupiny, dělám veřejné prezentace a tak dále, a tak dále. Takže není tak složité se dostat k informacím, ale znova opakuji, kdyby měli všichni, nebo alespoň 80% investorů informace, tak my nejsme třetí ve světě, ale jsme možná první nebo druhý hnedka za Vietnamem, protože ve Vietnamu jsou obrovské, obrovské přílivy, nebo z Vietnamu zaznamenáváme obrovské přílivy investic v řádu milionů. Takže dolarů. Takže já jsem tady si dal takový zahřívací kolečko, mezi tím jste se, jak vidím, přihlásili, takže znova ještě jednou vítám vás, všechny, kteří se zajímáte o Skyway, vítám vás, co jste online, vítám vás, kteří si to poslechnete nebo shlédnete ze záznamu, protože těch je, nebo vás, kteří prostě nemáte teďka v tuhle chvíli čas, ale zhlédnete si to ze záznamu, vás je mnohem víc. Jsem moc rád.
Vy jste si možná zatím opsali. Moje nacionále, já jsem jmenuji Milan Trčka, jsem regionální kurátor pro Českou republiku, regionální kurátor společnosti Skyward Community, to znamená, patříme do skupiny společnosti Skyway a my se staráme o financování. Financování pomáháme panu Anatoliu Nickému tak, že on vyvíjí, někdo vyrábí, my financujeme. Prostě to, bez toho financování to nejde. A když už jsem u toho financování, musím říct, a o tom dneska taky ještě budu mluvit, že my jsme to hlavní máme za sebou, to hlavní. My jsme prostě vyfinancovali celý vývoj až k certifikacím a to si myslím, že je obrovský úspěch a to je to nejdůležitější, co jsme dosáhli dneska, co se týče financování, tak nám zbývá dofinancovat inovativní centrum v Šarže. To znamená ještě další jedna tratě hotová, další tři se budují, no respektive dvě se budují, dvě se jsou ve fázi řekněme dokončování a třetí se bude budovat a jakmile se dokončí ty další dvě tratě. A další zdroj financování budeme potřebovat k vývoji vysokorychlostní dopravy, ale tam už z největší pravděpodobností nebo s velkou pravděpodobností dojde k samofinancování, protože, jak víte, my vstupujeme na dopravní trh a to je to, o čem budu mluvit. Takže já bych chtěl ještě jednou připomenout, co se mnou tento týden hýbe. Takže opravdu je mnoho investorů, kteří nemají informace, nemají zprávy a tím pádem prostě si myslí, že všechno trvá moc dlouho a co se vlastně vůbec děje, ty peníze jsem někam vyhodil a tak dále. Takže to bych chtěl nějakým způsobem napravit a chtěl bych, ono nenapravím to sám, samozřejmě chtěl bych vás požádat, abyste pokud možno do svých sítí nebo do těch vašich struktur nebo do těch vašim kolegům prostě ty informace předávali, podávali nebo je případně přihlásili do těch messengerových WhatsAppových skupin nebo případně do na Facebook a tak dále, tak jak se vám to tam, já to tam dám možná ještě jednou, se omlouvám. Takže www stránky Být u toho jsou k dispozici, facebooková stránka Být u toho, Facebook, e-mail. Co se týče těch e-mailů, tak to je trošku komplikovaný, protože, a už to říkám, myslím po třetí, prostě ty maily se odesílají celý den a není to jednoduché prostě s tou mailovou komunikací. Vše ostatní funguje dobře, jako jsou ty messengery nebo WhatsAppové skupiny. Takže prosím ještě jednou, dávejte ty informace dál a nebo případně zprostředkujte nějaký kontakt se mnou a abych je mohl zařadit do těch informačních skupin další investory. Protože všem nám záleží na tom, aby ty finance byly, aby jsme co nejrychleji dokončili to, co máme dokončit, to, co jsem popsal před chvilkou, aby jsme co nejrychleji usnadnili vstup na dopravní trh, aby jsme co nejrychleji inkasovali, možná hloupý výraz inkasovat, ale prostě přijímali dividendy, aby jsme co nejrychleji zaznamenávali zisky a aby jsme co nejrychleji mohli případně i reinvestovat. Takže já tady jenom v rychlosti shrnu, protože chci ten webinář poslat právě těm některým, kteří prostě, jak jsem říkal, nejenom, že jsou neinformovaní, ale myslí si, že všechno trvá moc dlouho a že ty peníze prostě hodili do kanálu. Takže my jsme 29.11.2016 se nám to rozjelo. Já jsem předtím, jak víte, to už tady nebudu opakovat, a my všichni, co jsme investovali před tímhle datum, tak jsme investovali do myšlenky, do toho, co měl v hlavě pan Anatolij Junický. Pojďme se podívat dál. Dneska máme
Dneska máme vývojové kanceláře, které jsou naším majetkem. Jsou to budovy, jsou to nemovitosti. Dneska máme výrobní prostory, kde je připravená malosériová výroba. A ne připravená, ona se tam opravdu vyrábí. To dokumentují další fotky a další videa a tak dále. To je přesně to, co jsem říkal. Když by ten... Někteří z těchto investorů se aspoň podělali na stránky, tak tam ty videa jsou, kdyby si to tam proklikali, kdyby si tam proklikali novinky a tak dále, a tak dále. Tak tam to všechno je, všechno to tam je. Vy víte, že máme dopravní infrastrukturu, která dokáže nahradit dubajské metro a která taky nahradí dubajské metro. Tady vidíte pan Oleg Zarecký, že to, co vidíte vpravo dole nebo vpravo nahoře, to je dubajské metro, ten monument obrovský, tento obrovská betonová plocha, ne plocha, ale prostě hmota, tak to drží pan Zarecký v ruce. Pokud my jsme to přenesli do naší technologie, tak ta přepravní kapacita u těch obrázků vlevo, to znamená u naší technologie, je minimálně stejná nebo větší než dubajské metro. A co se týče rychlosti, tak jsme samozřejmě rychlejší 150 km hodině nebo do 150 km hodině v městský provoz. Jsme pohodlnější, jsme hlavně energeticky nesrovnatelně méně nároční. A je toho mnoho. Já jsem minulý webinář prezentoval ty výhody. Já jsem jich tam prezentoval, myslím, 19, ale jsou další a další 19 takových těch hlavních výhod, třeba ta investiční návratnost nebo náročnost, ta je evidentní z těch obrázků, tady, jak se na to koukáte. Investiční náročnost i ta provozní náročnost je evidentní, když se podíváte, když se like podívá na tyto obrázky. Co týče environmentálních dopadů, vy víte, že si my energii vyrábíme sami z větru a ze slunce. To je úžasná věc, to je prostě v dnešní době a já se k tomu dostanu v druhé polovině tohoto dnešního webináře. Budeme mluvit o energii, budeme mluvit o tom, co se děje na trzích s energií a jak se to promítá dál a budeme to příkladně porovnávat, nebo můžete se porovnat s naší energetickou náročností. Vy víte, nebo už jsem několikrát o tom mluvil, že naše energetická náročnost je několikanásobně nižší a pokud jsme to srovnávali s osobním automobilem na pneumatikách se spalovacím motorem, tak je 24krát, opakuji, 24krát nižší. Ne o 24%, ale 24násobně nižší je ta energetická náročnost. Tady máme naše moduly, naše přepravní moduly, vysokorychlostní, nákladní, Unicont, Unitrans, Unicar, se týče osobních, Unibus, Unibike, Univind a tak dále. Unitrans, to je dopravník na sypké hmoty. A zopakuji, nebo řeknu, že za necelých 5 let provozu jsme většinu těchto vozidel certifikovali. Máme dnes, tady jsem o tom už mluvil, máme dnes komerční projekty, které se budou letos, kde se bude letos zahajovat výstavba. Víme, že ta pandemie prostě dala zabrat celému světu, spousta firm se rozpadlo, spousta firm, a tady už budu mluvit konkrétně, jaké jsou potíže v Dubaji a v Šarže, ve Spojených arabských emirátech, když se dělá výběrové řízení na dodavatele, tak zjišťujeme, že ty dodavatele prostě nemají kapacity. Oni se ti manažeři prostě nevrátili 100% do práce po tom ročním pohodlí domova. Takže já myslím si, že to je celosvětový trend, je to i u nás v České republice, to všude zaznamenávám, ale je to i v Evropě, je to i hlavně v Emirátech. Takže z tohoto důvodu se mnoho projektů, které už měly běžet, například tento, na který tady koukáme, protože tam už se dělá druhé výběrové řízení. Jedno bylo zastaveno kvůli pandemii, to bylo v dubnu 2020.
Teďka se prostě jedná o dalším výběrovém řízení na dodavatele, nicméně vstoupilo to Expo a tak dále. Ono, když mluvím o Expo, tak už jenom Expo, oživit Expo, prostě nebyli na to lidi. Bylo to ve velkém skluzu, naštěstí se to podařilo, jak víte, Expo se zahájilo. Takže nás čekají obrovské úspěchy, které mimochodem byly plánované na rok 2020. Víte, že se tam měly podepisovat smlouvy za 50 miliard dolarů. Takže to všechno nás čeká letos. My už jsme teda tu dobu jakoby předhonili, my jsme, přestože Expo se nekonalo, tak máme, jak víte, tři adresné projekty nebo komerční projekty, které se letos budou, kde letos bude se zahajovat výstavba. Teďka co ještě pro ty investory, kteří prostě ty informace nemají a když se to na ně vychrlí během 5 minut, tak tomu jako by mě připadá nevěří, nebo prostě jsou... Tak tady mám doporučení, pusťte si televizi, pusťte si prostě na těch obrazovkách, pusťte si ty zprávy, které tady vidíte, například CNN, to je, řekl bych, nejprestižnější médium na planetě. Společnost CNN, když odvysílá reportáž z našeho inovačního centra v Šarže, tak to prostě něco znamená. Není to jenom CNN, je to kanadská televize, je to australská televize a tak dále a tak dále. Máme to tady spoustu. Je toho tady jenom zlomek. Víte, že velmi často posílám, teď už to ani tak nějak nesledujeme, ale posílal jsem to donedávna velmi často, skoro denně. Posílal další videa se zprávami z nezávislých sdělovacích prostředků. Takže nejsou to naše zprávy, ale jsou to nezávislé zdroje, které prostě navštíví naše inovativní centrum a zpravují o tom veřejnost. To velmi zásadní máte tady na tom obrázku, to znamená certifikační procesy, proběhly ty první certifikační procesy, proběhly už 15.12.2017, 5.3.2018 obdržela technologie ionický string transport, také certifikáty TÜV-Thüringen a letos to byly certifikáty pro střední pásmo, to znamená to pásmo, které my tady známe, kde je mráz, zima a sníh. Jsem vzpomněl jednu písničku. Připomenu, že proč jsme to dostali až ve 12. měsíci, když se certifikovalo už v září 2017, tak jenom připomenu, že se čekalo právě na ty zimní podmínky, na teploty pod minus 20 stupňů Celsia a na sněhové podmínky, což se naplnilo až v prosinci 2017 a ty certifikáty jsme obdrželi. Takže certifikáty znamenají co? Certifikáty, když naše doprava byla certifikovaná, tak to znamená, že vlastnosti, které deklarujeme, jsou potvrzené. Je tam potvrzená mimo jiné bezpečnost. Víte, že důkladná studie Unicar zvládla testování 30 svých funkcí. Tady máte jenom některé z nich, kontrola výkonu, hasicí přístroje, systém trakčního pohonu, brzdový systém, kontrola nouzové zastavení a tak dále. Měl jsem tady minule na to celou tabulku, co všechno se kontrolovalo, co všechno se kontroluje při té certifikaci. Nicméně ta certifikace, já si myslím, teďka se jenom trošku jakoby nechci říct, dloubnu do těch, kteří prostě to nesledují nebo nechtějí sledovat, a přestože tam mají peníze, mají tam investice, ale nějak to prostě, jakoby z mého pohledu, víte co, já je mám rád, to jsou lidi konkrétně,
Tahle paní, o které mluvím, já ji znám dost dlouho a prostě znova pokud mám ji rád, ale některé věci prostě nepochopím. Takže pokud my jsme urazili takovou cestu, kterou jsme urazili, to znamená od myšlenky, máme tady certifikovanou dopravu, která je připravená na trh, máme tady za sebou už minimálně 4 audity naší společnosti. Vidíte, jak stoupá naše základní jmění. Já jsem jenom vytáhl jenom tohle jedno číslo každý rok. Takže z 25 na 45, pak na 69, pak na 81 milionů dolarů je naše základní mění. To je účetní hodnota, prosím vás, to není celkové mění. To samozřejmě je o něčem jiném, tam nejsou ty nemovitosti, které jsem ukazoval, výrobní prostory, výrobní kapacity, výrobní závody nebo kancelářské prostory a tak dále. Tohle to je prostě základní mění, účetní hodnota. Nicméně takhle se vykazuje pro veřejnost a pro investory účetní audit, který se prostě každý rok kontroluje to certifikovaní auditoři a tohle to jde na veřejnost. Takže my jsme v půlce letošního roku dokončili, nebo ta společnost, která dělá ty audity, tak dokončila audit za rok 2020 a máme ho tady a je to, jak jsem říkal, základní mění 81 milionů dolarů. Takže to jsou takové ty základní myšlenky, základní věci, které by měl vědět každý investor. Znovu opakuju, prosím vás všechny, dejte to dál nebo nějakým způsobem ty informace posuňte dál. Orgány vlády v Šarže potvrzují spolehlivost strojné tratě ve Spojených arabských emirátech. Tak tady vidíte, že na základě certifikace technologie se k tomu připojili orgány vlády v Šarže a dostali jsme povolení ke stavbě nebo ke komerční realizaci nebo takhle komerční realizace strojní dopravy se ještě více přiblížila, pokud to budu přesně citovat. Víte, že máme hotovou 400 metrovou trať, osobní trať, která je hotová se vším všudy, to znamená s tím autonomním systémem, s tím celým zabezpečovacím systémem, bezpečnostním systémem a tak dále. Prostě se vším všudy. Víte, že ta doprava, jak jsem říkal, jezdí prostě bezpilotně, tak jako mimochodem dubajské metro, to jediné máme s ním společné. To ostatní už jsem před chvilkou uvedl. Takže tohle je velmi zásadní informace a pokud s vládou v Šarže jsou rozpracované projekty, komerční projekty, tak na co myslíte, že jsme my i oni čekali? Teď tady nechám pomlku, samozřejmě, že neuslyším žádnou odpověď, ale můžete si na to odpovědět sami. Prostě čekalo se na certifikace, čekalo se na potvrzení vlády a pokud je tam objednávka od vlády, tak v podstatě můžeme stavět. A to je zase odpověď na to, na těm investorům, kteří prostě nesledují, nevědí a víceméně prostě mají v hlavě nějakou negaci, nevím proč, tak to je odpověď pro ně, protože jestliže dneska máme možnost investovat s diskontem, tak co myslíte, jak dlouho ta možnost bude? Pokud dojde zpočátku k částečnému samofinancování, tak nebudeme potřebovat investiční aktivity od drobných střadatelů, formou crowdfundingu, prostě od nás investorů. Pro nás ta práce bude končit. Takže prostě diskont spadne na nulu a víceméně končíme. Jestliže ten první projekt, já za chvilku ukážu a vy ho znáte, má hodnotu víc než miliardu dolarů a to je jenom jeden jediný projekt zatím, který dokážu takhle vyčíslit, aspoň hrubě,
podle délky tratě a podle nákladu, tak ty další projekty samozřejmě přinesou další a další příjmy pro společnost. Tady bych chtěl říct, že my nečekáme na to, až se to postaví. My, jakmile se začne stavět, tak my začneme dodávat technologii. No, začnou se stavět, objednavatel začíná stavět, staví podpěry, staví kotelní stanice a my dodáváme strunou technologii, my dodáváme všechny systémy, my dodáváme dopravní moduly a tak dále. Prostě my dodáváme technologii a ta se bude průběžně platit tak, jak my ji budeme dodávat. To znamená, jakmile se začne, jakmile se podepíše, tak téměř, řeknu obrazně, už druhý den máme příjem. A ten příjem znamená částečné samofinancování. Já doufám, že jsem to dobře vysvětlil, hlavně pro ty, kteří, jak říkám, prostě ty informace nemají. Takže já bych tady chtěl připomenout Facebooka, Marka Zuckerberga, Facebook, kdy on měl startupové etapu, jak vidíte, 7letou, jestli dobře počítám, ne, 6 a 2 je 8letá, nebo 7letá, dobře. 7letou startup etapu, ale on nic nevyráběl. On nepotřeboval postavit výrobní závod, on nepotřeboval postavit projekční kanceláře, aby jsme mohli vyvíjet. On nepotřeboval postavit zkušební polygony a on nepotřeboval vyrobit dopravní technologii se vším všudy. Tady bych chtěl jenom připomenout, že my jsme to vyvinuli, nebo samozřejmě pan Junický se svými týmy, to, o čem mluvím, vyvinul za necelých 5 let a Mark Zuckerberg to vyvíjel, nebo respektive byl ve startup etapě 7 let, nebo víc než 7 let. Takže tady bych potřeboval, aby jsme si uvědomili, aby jsme prostě zavnímali, že to není, že my, ten biznis, do kterého my jsme zainvestovali, ta technologie, do které my jsme zainvestovali, to není ani Facebook, ani iPhone, ani, já nevím, co bych tady jmenoval, prostě to je dopravní technologie, to je největší biznis na planetě, zdaleka největší biznis na planetě. Já jsem si tady dovolil připomenout tunel pod kanálem La Manche. Ta myšlenka přišla už v roce 1802, nebo první projekty na papíře, už známe od roku 1802, takže trvalo 200 let, než se zrealizoval projekt nebo dokončil projekt tunel pod kanálem La Manche. V roce 1994, jak víte, byl dokončen a toho otevření se zúčastnila královna Alžběta a francouzský prezident Mitterrand. A já to tady mám ze dvou důvodů. Jeden důvod je ten, já bych mohl jmenovat další projekty, dopravní projekty, které víte, že s oblibou mluvím třeba o magneticko-levitujícím systému, který vyvíjela firma Siemens přes 50 let a prostě ze 100% podporou státu, ze 100% finanční podporou, prostě s absolutní podporou, kterou potřeboval ta firma Siemens, vyvíjela přes 50 let. Víte, že my tu podporu nemáme. Prostě my jsme nedostali od nikoho peníze. My jsme nás, prostě ty média jenom pomlouvali a tak dále. Znáte to všechno z minulosti, nebudu to připomínat. Ta konkurence se do nás opírala ze všech stran. Tamhle v Ozerech nám zlikvidovali zkušební polygon. V Litvě tam nás zlikvidovalo úplně. A pověst Anatolij Junický, prostě po celém světě se šířily prostě zprávy, že je Anatolij Junický podobník a tak dále, začínal od nuly, začínal 7x od nuly,
Není to jednoduché, není to jednoduché. A pak slyším paní, která mi řekne, no, ona to nějak jde pomalu. tak se opravdu omlouvám, ale znova říkám, že já ji mám rád a nechci jmenovat, ani křestním jménem. ale mám ji rád, jenom mě prostě udivují tyhle názory. Takže tunel pod kanálem La Manche. Já to tady mám, jak jsem říkal, ze dvou důvodů. Ten druhý důvod je ten, že ta dostavba tunelu se financovala crowdfundingem. To znamená, tam prostě ty náklady samozřejmě stouply enormně, dokonce několikanásobně. Ty firmy to prostě téměř nebyly schopné dokončit. Dobrý. A takže došlo k tomu, že se vyhlásil crowdfunding a že měli možnost prostě Britové i Francouzi, ale nejenom oni, si zainvestovat formou crowdfundingu do tunelu pod kanálem La Manche. No a teďka co myslíte? Jsou spokojení? Ti, co si koupili část tunelu pod kanálem La Manche? Podívejte se, jak to vypadá. Čistý zisk 200 milionů eur v roce 2017. Já jsem čerstvější zprávu nenašel prostě. 200 milionů eur je čistý zisk, který ale od toho roku 2017 zase několikanásobně stoupnul, protože tady tato zpráva je po trojnásobném zvýšení toho zisku. Takže rozumíte mě, co chci říct, ale to je 50 kilometrů, 40 kilometrů, to je prostě jakoby, to nemůžeme srovnat prostě se Skyway. S tím, že jste si, a my jsme si, a já jsem si zainvestoval do Skyway, a já bych, každý z nás by se rád podílel na takovémhle zisku, který vidíte tady před sebou na obrazovce, ale já tady musím říct, zapomeňte na to. Zapomeňte, tohle to je jako zrnko hráchu nebo zrnko písku v poušti. Proti tomu ta poušť je Skyway a to zrnko je tenhle projekt. Takže asi takhle. Tady vidíte, náklady na výstavbu byly podle CNN 7,2 miliardy dolarů. Každý rok vygeneruje podle poradenské firmy Ernst & Young se vygeneruje 140 miliard eur. 140 miliard eur, když do toho započítáme celý turistický ruch, nebo jenom turistický ruch, to jsou jenom turisté, kteří projedou kanálem La Manche na obě strany, jak do Francie, tak do Británie. A jenom ten turistický ruch, tady nepočítám prostě služební cesty, nepočítám ty kamiony a tak dále, tady teda ta firma nepočítá. A jenom ten turistický ruch vygeneruje každý rok kolem 140 miliard eur. Znova říkám, že to je 49 kilometrů. Pojďme se podívat. My tady stavíme vzdušnou čarou, je to 100 kilometrů, zhruba 130-kilometrový projekt, který bude spojovat Perský záliv s Ománským zálivem. Co myslíte? Co myslíte, že ten jeden jediný projekt nám přinese? Víte, že jsem nedávno, to je asi 3 webináře zpátky, mluvil o tom, nebo i na stránkách to je, když Anatolij Nevický prostě vytvořil studii, nebo jeho tým vytvořil studii, kde bychom po suchu, řekněme, nahradili lamaňský, pardon, ten... Počkejte, já bych se na to musel podívat. To je, teď mě vypadlo, teď se fakt omlouvám, to, ale já vzhledem ke svému věku na to mám nárok. Prostě
Já to vezmu jinak, já to vezmu z jiné strany. My tady máme tolik projektů rozpracovaných, kde prostě se zatím dopravní technologie prostě nedostane k oblastem, kde je potřeba těžit třeba železnou rudu v Bolívii nebo další suroviny, například litium a podobně. Prostě, a když jsme v té Bolívii, tam, když zprovozníme naši trať a když prostě dokážeme, díky naší dopravě, dokážou těžit z toho naleziště, tak tam stoupne HDP Bolívie na dvojnásobek. Takže tohle to je, já se jenom tak jako naznačuju ze všech stran, z různých stran, naznačuju, jak obrovský, jak se můžeme dívat na naši dopravu a jak se můžeme dívat na tu nejbližší bezprostřední budoucnost. A to jsou ty první projekty. To je ten projekt přímo v Dubaji, to je tenhle ten nákladní projekt, nebo respektive nákladní v uvozovkách, protože víme, že po našich tratích jsou univerzální naše tratě, může jezdit i osobní, i nákladní, je to úplně jedno, ale v první řadě se tam budou dopravit kontejnery a víte, že v Dubaji, tady ještě jsem zapomněl vlastně, v Dubaji se má stát do 3 let největší překladiště kontejnerů na planetě. Tak si zkusme představit, to se prostě nedá, opakuju po třetí, nedá srovnat s tím tunelem pod kanálem La Manche. Takže to je naše budoucnost, to je budoucnost naší technologie, to je budoucnost našich investic. Samozřejmě, že víte co, čím větší projekt, a tady už to není projekt, je to, jak říká pan Hrnický, nový dopravní obor. To prostě slovo projekt prostě nevystihuje, ale je to tak, tak dalece nás to přesahuje, že prostě nemůžeme takhle udělat, nemůžeme si myslet, že prostě za rok to bude, nebo za 2 roky, nebo za 3, za 5 let, to prostě bude, ono to ale notabene je, ono to je připraveno, na ten dopravní trh je to připraveno, ale tak jako přišla pandemie, přišly další události, když jsem mluvil i o té Litvě a tak dále, prostě není to, musíme všichni, jak říká pan Vinický, to vidět, ty pokroky musíme vidět, ty pokroky i přesto, že i v té době pandemie prostě přišly pokroky, hýbalo se to dopředu, prostě posouvali jsme se dopředu, vlastně i vlastně právě v té pandemii se připravovaly tyhle 3 projekty, nebo tyhle první projekty, oni nejsou 3, jak pan Vinický, já to tam myslím ještě mám, snad to stihneme, se podívám na hodiny, jo. Takže i o tom budu mluvit. Takže tady vám ukazuju jeden projekt. Jo? Už jsem ho několikrát tady měl takhle před sebou, jste ho měli, koukali jste na něj, ale pojďme si představit celou planetu. Celá planeta je pro nás, jenom v Indii je 4,5 milionu kilometrů potenciál. Jenom v Indii. To je s tou plochou planety, když to srovnáme, tak to je prostě něco, co nedokážeme pojmout ani v té nejbujnější fantazii. Takže znova opakuji, prostě jestliže tunel pod kanálem La Manche se plánoval 200 let a my tady máme 5 let za sebou, ale většina investorů mají za sebou jenom 3 nebo 4 roky. A konkrétně tato investorka si myslím, že no dobře, 4. Takže pojďme srovnávat 200 let, 4 roky. Pojďme srovnávat třeba maglev, magneticko-levitující systém 55 let, 3 roky. Pojďme srovnávat a pojďme opravdu vzít rozum do hrsti a pojďme prostě přemýšlet konstruktivně. A to není, prosím, nechtěl bych se opravdu do nikoho trefovat, jenom bych chtěl prostě ta netrpělivost je jakoby
příznačná pro nás, pro všechny. Já jsem samozřejmě taky netrpělivý. Prostě je to tak, ale musíme si uvědomit, že prostě pro mě je důležité, jak to jde dopředu. A dopředu to jde. No, teďka přišly certifikace v tom subtropickém pásmu. Prostě neustále se to posouvá dopředu. Buduje se, dokončila se trať, dokončují si další dvě tratě. Teď jsme vystavujeme na expu, teď se budou podepisovat další smlouvy, takže jde to dopředu a to je důležité. A jde to velmi rychle dopředu, ještě musím zdůraznit, velmi rychle dopředu přes tu netrpělivost, kterou zaznamenáváme. Tady bych chtěl připomenout Expo Limited. Můžeme investovat se zvýšenou slevou. Myslím si velmi vážně, bych chtěl k tomu podat velmi vážnou informaci, a už jsem to naznačil, už jsem o tom mluvil, prostě nebude to dlouho. Nebude dlouho ta možnost investovat s diskontem, nebo dokonce s takovýmhle diskontem. Až tam budeme mít diskont 1:5, 1:10, 1:5, 1:2, víte co, potom si na mě vzpomeňte, bude se investovat několikanásobně víc, ale s tím ten efekt bude několikanásobně menší. Takže ono nejde o to si najít něco, co prostě minese, kde je téměř jistota, že mi to třeba přinese, já jsem to taky nedávno srovnával s 20% výnosem, zainvestuju si 20 do projektu, který má 20% výnos. Zase to je v úzovkách, protože já nevím, čemu se dá tady na té planetě věřit. Já jsem spoustu takových projektů šlo kolem mě, protože to znám od našich investorů a kde ti investoři prostě tam nechali 500 000, 200 000, 300 000 a tak dále. Prostě ta společnost investovala někde do nějakých nemovitostí, nikde to nebylo prokazatelné. Tady máme, můžeme se v tom svíst, můžeme se na to koukat, můžeme se poslechnout zprávy, nezávislé zprávy, můžeme se na to podívat i přes Google, prostě z vrchu. Je to tam vidět, jak Marina Gorka, ten náš zkušební polygon, už jsem několikrát ukazoval fotky z Google. Prostě jo, ten, kdo nechce se tam vydat na cestu a nebo do Emirátu, tak se na to může podívat jakkoliv, prostě přes média, přes Google a tak dále, přes různé zprávy, přes YouTube a podobně se to může ověřit. Protože ty zprávy jsou prostě relevantní. No, takže to všechno má nějaký scénář, je to nějaký proces, prostě není to ze dne na den. A pokud máme možnost investovat se slevou 1:80 anebo se slevou 1:70 podle výše investice, anebo se splátkami se slevou 1:70 anebo 1:60, tak velmi vážně se domnívám, že ono se to možná ještě třeba o týden, o dva, nevím, ale může se to prodloužit, ale bude to, tyhle ty možnosti budou velmi brzo končit. Hlavně v souvislosti s Expem, v souvislosti s tím, že celý svět se tam sjede a prostě ty dopravní odborníci se přímo v tom, protože to naše inovativní centrum je zhruba 6 kilometrů, 6 až 8 kilometrů od Expa, takže se, a že tam bude jezdit kivadlová doprava, takže se tam můžou v tom projet, můžou se to opravdu ošahat, můžou si s tím seznámit, takže očekáváme, že se tam uzavřou další a další smlouvy. Pojďme se podívat, když byste si zainvestovali se slovou 1:80 nebo s diskontem 1:80, nakoupili si za $1,200, si nakoupili, to je zhruba 27 000 nebo 28 000 necelých, tak počet podílů, který nakoupíte, je 96 000, což představuje nominální hodnotu 2 200 000. No. Já si myslím, že to je prostě jednoznačný. A teďka bych poprosil, abyste dávali pozor. Já
Tak jako lehce sleduji, občas si poslechnu pana Klause na YouTube, bývalého našeho prezidenta. Říká se mu otec privatizace nebo otec kapitalismu, dokonce otec kapitalismu v Čechách. No podobně je to ekonom, velmi významný ekonom. Vážím si jeho prognóz, on se nikdy nespletl ve svých prognózách. A když někde před půl rokem, před 3/4 rokem, nebo nevím přesně, začal mluvit o inflaci, tak mě trošku mrazilo na zádech. Nicméně inflace je tady. Víte to asi, možná si to tak jako lehce uvědomujete všichni, ale já mám takový pocit, že to málo kdo dokáže domyslet. Česká národní banka zveřejnila nová inflační data. Víte, že ta prognoza České národní banky byla zhruba čtvrtinová. Nakonec se ukázalo, že za posledních 12 měsíců čeští střadatelé přišli o 4,1%. To je ale v průměru. Ale pojďme se podívat na jednotlivé komodity, jako je elektřina. Podívejte se, jak to vylítlo. Já jsem totiž zavnímal, když jsem byl si vyřizoval prostě něco na ČEZu, vyřizovat si nějakou jinou sazbu, chtěl jsem si to zafixovat a přišel jsem tam a tam plná čekárna. A já když jsem tam byl už v té souvislosti asi po třetí, a vždycky tam bylo prázdno. Seděli tam 4 dívenky a prostě já jsem si mohl vybrat, ke který půjdu. Teďka plná čekárna. Já jsem se ptal, znamená, zůstal už, nevrátil jsem se, když jsem to viděl, něco jsem se tam vyřizoval, přes mobil jsem prostě tam pracoval, ale slyšel jsem Bohemia, slyšel jsem takové názvy a prostě lidi se vraceli z těch ostatních společností k ČEZu. A pak jsem se ptal té slečny, co se to děje, a ona říkala, no, zdražuje se elektrika, a lidi se vracejí k ČEZu, protože ČEZ zatím zdražuje nejméně. A tady vidíte graf, jak to jde nahoru a jak to ještě půjde nahoru. No tady ten prudký výpad, jakoby to prudké zdražení, to má na svědomí, myslím, dvoudenní výpadek v Německé republice, kdy tam ty energetické zdroje prostě úplně vypadly, myslím obnovitelné zdroje tady konkrétně, takže to neberte, ale berte, dívejte se na to, jak to stoupá bez toho posledního výkyvu, prostě stoupá to dál a bude to stoupat dál. To je elektrika. Podívejme se na nemovitosti. Nemovitosti, já jsem hodně zabýval nemovitostmi, já jsem měl developerské aktivity, možná to někdo víte. Takže jsem stavil domy, nebo jsem respektive financoval stavbu domu, neměl jsem někdy prostě stavební firmu, ale stavil jsem bytové domy, stavil jsem hotely, penziony a podobně. Takže vím, o čem mluvím, když řeknu, že nikdy nepamatuju, že by se dělaly dražby v realitních kancelářích. Dneska prostě nemovitosti nejsou, ty realitní kanceláře nemají co prodávat a když něco je na prodeji, tak je na to vždycky a ve všech realitních kancelářích dražba. To nikdy nebylo. To znamená, že na jednu nabídku je víc zájemců, třeba 5, 8, 10 zájemců. To nikdy nebylo. A přičemž ty ceny jdou extrémně nahoru. Podívejte se, ceny by to v hlavním městě za posledních 2,5 roku vyšpaly na 113 tisíc korun za metr čtvereční. A stále rostou. Tady vidíte v grafech, jak to roste. No a potraviny jsou celosvětově nejdražší za posledních 10 let. No, myslím, že bychom to mohli nechat. Prostě podívejte se na to sami, vygooglujte si to, podívejte se na ty informace,
zkuste si uvědomit, že to, co máme na účtech, pokud s tím něco neuděláme, pokud to necháme v bankách, tak prostě, já jsem si teďka vzpomněl, já jsem kdysi se dostal ke zdroji informací o inflaci z Jugoslávie, dnešního Chorvatska, kdy prezident Miloševič, kdy prostě se tam válčilo a jedna dnes redaktorka popisovala, když v dětství její táta, ona žila tam, dneska žije v Praze, když její tatínek šel pro výplatu a tam to měl domluvené v té době, že to vymění za proněmecké marky, hnedka tu výplatu, kterou dostal v těch, nevím, co tam bylo za měnu, si fakt nespomínám, když jsem tam jezdil hodně, takže to hnedka vymění za marky, jenomže se mu to nepodařilo a on za celou měsíční výplatu přinesl domů kilo jablek. A velmi rychle to udělal, protože kdyby ještě jeden den zaváhal, tak nedostane, tak za to dostane jedno jabko. Rozumíte? Takže nikdo z nás si neumí představit, co to je hyperinflace. Někde ve 20. letech v Německu Bundesmarka, říšská marka, tam inflačně se znehodnocovala denně o 10 000 miliony až nakonec o biliony procent. To prostě opravdu nikdo z nás si nedokáže představit, co to je hyperinflace a jestliže já nechci vůbec strašit, prostě to jsou samozřejmě extrémy, to, co jsem říkal, ale ta inflace prostě nám zlikviduje úspory. No. A my máme před sebou projekt, který naopak, tady jsem si vytáhl od pana Anatolia Junického, pohled na hodiny, jo, ještě to stihnu něco z toho říct. Myslím, že hlavním důvodem bylo, že program Skyway, odkud pramení, že program Skyway je jediný program ke dnešnímu dní, který dokáže sjednotit celý svět, všechny země společnými cíly a úkoly, pardon, všechny země, společnými cíly a úkoly usmířit národy. Nyní se ve světě děje něco strašného, hrozného. Dělí se země, dělí se voda, dělí se zdroje, dělí se ropa, dělí se zemní plyn, vyřizují se účty mezi sebou, ale máme jeden společný domov a dokonce to není dům, ale jedna místnost, kde nejsou ani příčky. Ten dům se nazývá biosféra. Biosféra naší planety a my prostě musíme chránit. A já to jsem avizoval jsem to v pozvánce na dnešní webinář, tak jsem rád, že jsem se k tomu dostal. Prostě ta pandemie, která přišla na konci roku 2019, nebo druhé půlce roku 2019, to asi nikdo neví přesně, kdy to začalo, ale ona nám měla něco říct a my dneska už všichni víme. A jsem rád, že to všichni víme. Jako průběžně, když jsem o tom mluvil, tak mi moc lidi nevěřili, ani panu Junickému asi moc nevěřili, protože tam o tom mluvil taky už od začátku. Prostě je to zpráva o tom, že naše půda prostě nemá obrany schopnost, nemá imunitu, že prostě tam nejsou mikroorganismy, že jsme si je prostě vybili, že jsme těmi kyselými, když prostě tím, víte, že v České republice spadne na každého z nás 10 tun CO2. Spadne to do země a co se stane v té zemi? Stane se to, co popisoval pan Anatolij Junický. Prostě ta zem ztrácí imunitu. My, když stojíme ty potraviny, pijeme tu vodu, tak ztrácíme imunitu i my. A potom každá lehká pandemie, kterou bychom zvládli, možná ještě před 100 lety, 150 lety, bychom o ní ani nevěděli, tak dneska skolí celý svět. Takže je potřeba tady něco dělat. A my máme před sebou
Tak jak mluví o tom pan Vinický, neznám na planetě jiný důstojnější cíl nebo významnější program, než je tento, než je prostě zachránit lidstvo. A pan Vinický mluví i o tom, jsem si jistý, že mezi životem a smrtí si lidé určitě vyberou život. A teď tady bych chtěl říct, já když jsem tohle slyšel od pana Vinického poprvé, tak jsem se jako, tak jako říkal, no nevím, jestli tak úplně Anatolij zná všechny lidi, tak jak já je znám kolem sebe, tak jako ještě před 2 rokama prostě na ekologii prostě mávali rukama a prostě bylo jim to jedno, ale já jsem před 3, ne, ve čtvrtek minulý týden jsem slyšel, se dělala anketa nebo se dělal průzkum veřejného mínění, kdy se lidi ptali, jestli si myslíte si, že naše planeta je ekologicky vážně ohrožena. 3/4 respondentů řekla, že ano. 3/4 respondentů. Ještě před rokem, před 2 lety, to nebyla ani čtvrtina. Takže to, co tady pan Junický říká, pan Antonínský řekl, někde zhruba před 5 rokem, jsem si jistý, že mezi životem a smrtí si lidé určitě vyberou život, tak se začíná naplňovat. Lidi si začínají uvědomovat a není to jenom tou pandemii. Já nevím, jestli jste viděli dokumentární film od pana Attenborougha, prostě, nebo Greta Thunbergová a další, prostě pan Anatolij Junický v čele, si myslím, protože víte co, jsou tady lidé, kteří na to upozorňují, ale pak jsou tady lidé, kteří něco dělají, kteří něco tomu světu přinesli. A to je právě Anatolij Junický. Není to o tom, že o tom budu mluvit, jako třeba společnost, pardon, Organizace spojených národů, když řekne, že máme 12 let na to, aby jsme něco změnili, aby jsme přestali prostě spalovat fosilní paliva, to znamená něco zásadního, pokud to neuděláme, tak už se to prostě nedá zastavit. To jsou všechno řeči, ale máme tady někoho, kdo opravdu něco dělá a něco tomu světu přinesl a my jsme součástí toho projektu. My díky našemu financování, díky tomu, jak se do toho zapojujeme a zapojili jsme a budeme zapojovat, tak prostě se na tom podílíme. Takže tím bych chtěl dneska končit. Já jsem vás dneska nechtěl tak úplně pozlobit. Chtěl jsem otevřít oči, co se týče inflace, otevřít oči, co se týče ekologie na naší planetě, otevřít oči, co se týče informací, protože bychom měli mít otevřené oči a i uši, měli bychom slyšet tyhle věci, měli bychom si uvědomit, že tady je potřeba alespoň tak, jako vy to děláte, za to vám velmi děkuju, za to vám moc děkuju. Vy všichni, co jste tady a co tady budete, co se budete dívat na záznam a na další informace ze světa Skyway, tak znovu Popku děkuju, protože už jenom tím, že si to poslechnu, už jenom tím, že jsem do toho zainvestoval, tak velmi, velmi mnoho pro tu planetu jsem té planetě přinesl, prostě pro tu planetu něco dělám, pro tu planetu jsem prostě přínos. Prostě ať to beru tak, že prostě o tom někomu řeknu, ať to beru tak, že jsem do toho zainvestoval, ať to beru prostě jakkoliv, jen ne tak, že prostě mávnu rukou. No. To není tak úplně košer a není tak úplně fér v dnešní době. Takže ještě jednou moc děkuju, mějte se moc hezky a uvidíme se za týden. Uvidíme se, potom těším se, 29. letíme do Dubaje, takže předtím se ještě uvidíme samozřejmě a těším se i, že potom
na ty webináře potom. Těším se, že i potom udělám po republice takové turné v úzovkách. Budu jezdit samozřejmě Brno, Praha, tak jako to znáte, Ostrava, Hradec Králové, a budu prezentovat pro zájemce osobně. Takže na to všechno se moc těším, protože ten konec roku nám přinese veliké věci. Veliké věci. Minimálně z toho, co už víme, a to jsou tři, to jsou minimálně tři komerční projekty, které se započnou. Děkuju, mějte se moc hezky, nashledanou a dobrou noc.